Kapitola 11. Motiv. Sanjur se postavil, když Eleanor vešla do místnosti. Jeho projev vykazoval rozrušení. Stále si myslím, že možná bude potřebovat překladatele, řekl Sanjur. Měl bych být s ním. Zná sice jazyk, ale nemusí rozumět všem niancím, skrytému významu. Eleanor šla za něj do kuchyně. Prezident to tak chtěl. Teran na to nic neříkal. Teran nic nenamítal, řekla Eleanor chladně. Ty jsi jediný, kdo protestuje. Sanjur se znovu posadil, opřel se do svého křesla a své dlouhé nohy si natáhl dopředu. Byl vysoký a čahounský. Měl na sobě uniformu FRC, džíny a polo triko s dlouhým rukávem. Jeho pravá ruka si hrála s jeho prošedivělým černým plnovousem. Jeho tmavé oči těkaly mezi Eleanor a jejíma kymácejícíma se nohama, které před ním byly překříženy jako X. Josh, Eleanorin bratr, seděl v rohu její kanceláře a psal si do zápisníku. Všechno proběhlo dobře? Ano, teď už jsou nahoře. Je to stále ještě chlapec a přesto už je nejmocnějším člověkem na planetě, řekl Sanjur tiše, avšak mocně. Byl Teranovým ochráncem v Mašhadu. Byl to Sanjur, kdo učinil Teranovo vysvobození možným a on hrdě ukazoval své pomalu se hojící rány a pohmožděniny na svém obličeji, aby to dokázal. On není dítě, řekla Eleanor. Čeho se tak bojíš? Jak jsem říkal, prezident má svůj plán. Nestal se nejmocnějším člověkem na zemi z důvodu, že je laskavý nebo ohleduplný. Chce Terana použít. Pro co, to nevím, ale ten chlapec je důvěřivý. Mohl by něco říci nebo nabídnout, co by mohlo být použito proti němu. Jako třeba co? Zeptal se Josh a odložil svou tušku. To nevím. On ví, že Teran je Mahdý. On ví, že ti ze staré školy, nebo přinejmenším někteří z nich, si uvědomují, že Helios teď má Mahdý. On ví, že oni ho chtějí zpátky. Sanjur se na chvíli odmlčel. Proč v této zemi nejsou žádné cigarety? Eleanor a Josh se na sebe usmáli, ale nepromluvili. Sanjur zvedl svůj ukazováček, jako by ho najednou něco napadlo. Co když se prezident Stanton rozhodl použít Terana, aby přivedl ty ze staré školy do velkého národa? Může jim nabídnout Terana výměnou za jejich poslušnost. A ty si opravdu myslíš, že by někdo ze staré školy udělal ten obchod? Zeptal se Josh. Kdyby měli důkaz, že Teran je Mahdý, tak jedním tlukotem srdce. To je velké téma, důkaz. Jak bys jim podal důkaz? Řekla Eleanor. To nevím, ale nemáme ponětí, o čem se teď baví, nebo co po něm prezident Stanton chce. Vím jen to, že to nemusí být dobré. A proč jsi tak skeptický, co se týká Stantonových záměrů? Zeptal se Josh. Sanjur se otočil ve svém křesle, aby se podíval na Joshe. Staletí nedůvěry. Naše dvě náboženství hrají hru kdo z koho. A za posledních 500 let to bylo vždy vaše křesťanství,
které vyhodilo islám ze hry, protože máte lepší zbraně. Vy nechcete islám, protože my věříme v Boha pomsty. Samozřejmě ne všichni z nás, ale fundamentalisté ti ano, a to stačí. Myslím, že by ses měl uvolnit, nabídla Eleanor. Až se Teran vrátí, zjistíme, o čem se bavili. Vsadím se, že to je mnohem méně o politice a náboženství, než si myslíš. Sanjur se zhluboka nadechl a posadil se ve svém křesle rovně. Doufám, že máš pravdu. Jestli se ale mýlíš, tak to bylo naposledy, co jsem ti naslouchal.